No a my teď si budeme povídat o jedné z rehabilitačních metod, která může pomoci od dlouhotrvajících bolestí. Jmenuje se spirální dynamika. Spirální znamená rotační. Jde o metodu poměrně mladou a paní Lenka Kazmarová je v Česku považována za odborníka, který o ní ví nejvíce. Spirální dynamika je pohybový koncept a aby jsme tomu všichni porozuměli, tak je to vlastně návod k použití pro naše vlastní tělo, protože anatomická struktura našeho těla, ať jsou to kosti, svaly, vazy, mají nějakou strukturu a jsou tam nějaké principy, které jsou jak v našem těle, tak jsou i okolo nás v naší přírodě. A my tím, jak se během života pohybujeme, a ne někdy dobře, ale špatně, tak vlastně ty principy jakoby porušujeme, protože začneme to tělo používat jinak, než k čemu je určený. Dobrý den, paní Prokopová. Dobrý den. Tak, jaký máte problém, s kterým jste ke mně přišla? Poslední dobou mě hodně bolí bederní páteř, když ležím i sedím. Špatně se mi vstává ze židle, totéž hrudní. Krční je jakž tak v pořádku, v klidu, ale ty dvě místa jako dost. Ten problém máte už hodně dlouho? No, hodně. Já v podstatě od mládí trpím tímhle, ale zhoršuje se to vždycky po určité době. Tak si stoupněte, otočte se ke mně zády. Tak, já si takhle vám natáhnu vaše tričko. Tak, dobře. Stoupněte si bokem a zase se teď jenom podívám na línii vašeho postavení. Fajn. Ještě proti mně. Tak dívejte se takhle za mě, aby vaše hlava byla rovná. Dobře. Tak točte se ke mně ještě jednou zády. Já teď šoupnu trochu do židli, abyste měli před sebou místo. A opatrně, plynule, tak jak vám to půjde, pohyb do předklonu. Tak a pomalinku nazpátek. Dobře. Není to u vás tak výrazný, protože teď máte na sebe to obličení, ale vaše linie tady v oblasti těch beder je jakoby prohnutá. Když se podíváte zepředu, z boku se podíváte na sebe, vepředu, tak vaše bříško má jakoby lehkou tendenci se klenout a tady je prohnutí v zádech. Postavení pánve nám ovlivňuje taky postavení těch bederních obratů. Vaše pánev je v lehkém překlopení dopředu, to znamená, že se takhle prohybá. Když se podíváte takhle z boku, když se podíváte zepředu, takže vidíte, že tady to prohnutí je veliký a tady zepředu máte vyklenutí a to vlastně tohleto vyklenutí je vyklenutí bříška. Když tu pánev srovnáme, tak vidíte, že když ji narovnáme, co dělá naše celá páteř, takže tady se nám to natáhne a my tímhletím postavením máme možnost aktivity vlastně břišních svalů. Takže ta naše pánev se umí a může pohybovat jedním směrem nebo druhým směrem, takže to je osa, která nám prochází skrz tělo zleva doprava. Ale my se taky můžeme pohybovat ještě tak, že jednu pánev stáhneme jakoby dolů, takže jdete do úklonu a na druhou stranu. Sáhněte se teď na vaší pánev, tady máte takhle ty pánevní kosti, abyste ji cítila, abyste věděla, že budete pohybovat tou pánví. A teď tou pánví budeme pohybovat na jednu stranu a pomalinku na druhou stranu. Fajn. Tak na jednu stranu tady aktivujeme bříško a na druhou stranu to bříško povolujeme. Uvolněte si ramena. Tak. Teď se položíme na tenhle ten bok. A teď si tam uděláme vlastně pozici, která by byla, když byste stála na jedné noze. Takže tu nohu natáhneme, dáme na ten míček, tady pokročíme, tak. Rameno kousek dozadu, ke mně dozadu, abyste byla v rovině, tady se opřete. Tak, teď si představte ten sedací hrbol, s kterým jsme pracovali. A teď za vaší nožičkou, která je opřená o pomyslní zdi, se pomalinku prošlápnete a teď uděláme ty dlouhý záda. Vrátíme a pozor, tady se nenadzvedáváte, je to jenom pohyb z té pánve, tady do toho prodloužení a pomalu povolit. A znova sedací hrbol za patičkou
a povolit. Ten pohyb, který jsme dělali v leži na zádech, jak se stahovala sedací hrbol, tak můžete dělat i v sedě. A teď pravý sedací hrbol pomalinku stáhněte směrem k protilevý patě, fajn. A levý sedací hrbol, to je ono. Jako kdybyste byla na takový malý houpačce. Vlastně tím se rozpohybováváte tu oblast těch beder. A zrovna tohleto je ten i správný pohyb, který potom děláte, když si stoupnete na pravou nebo na levou nohu. Spirální dynamika se může používat v rámci prevence, kdy můžeme naučit dřív, než jsou ty problémy, nebo když začnou ty problémy a odkryjeme to bolevé místo, tak aby jsme naučili toho našeho pacienta, klienta, jak se má pohybovat a tím správným pohybem on vlastně předejde artróze v kyčli a potřebování v oblasti beder. Ale samozřejmě, že ji můžeme využívat a používáme i tam, kde už to onemocnění je. A může to být i po operaci páteře, po operaci kyčelních kloubů, kdy naučíme toho člověka se znovu ale správně hýbat, protože operace odstraní ten důsledek, ale neodstraní tu příčinu a ta příčina je vlastně to špatné pohybování.